Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z Shakes and Fidget. A dneska je tady za mnou Koksa.cz. Neslyší, vole. Takže my jdeme hrát zase na našich 2 účtech. Tak, tady na Blbec 1, 2, 3 a Flepitro. Čekej. Dneska už teda budu chtít 10. level. Čekat. Hele. Jo, už jsme tady level 9. Tak, podíváme se teda do zbrojírny. To je dobrý docela, ale nechci. Je to za houbičku, takže nasrat. Tak, co tady máme dál? No, věci našit, tak čarák. Spodíváme. Výdrž 6, jo, to asi vemu. Čekat, ale co tady ještě? Výdrž 2. Bratnost 3. Vemu tu výdrž 6, to je dobrý. A tohle ne. Tak, tady roztočíme šmejda. Uvidíme, co dostaneme. Ty vole, zase dřevo. Jako. Tak. Jdeme teda na Blbec 1, 2, 3. Tady mám teda level 8. Zatím. Takže Tak, takhle to. Dáme. 3 minuty se to bude dělat. No tak to je. Tak jdeme ještě do zbrojírny podívat. Co tam máme nového. Víš, ty šmejde. Jo. Sračka. Dobrý. A sračka. Takže tohle vemu. To je taky sračka. A sračka. Jo, počkat, ještě čaroobchod. Jsem zapomněl. Hej, kámo, mně chybí 5 expů do levelu 9. What the fuck? Hele. Lepší. Hele, tady mám elíky, tak to koupíme. Inteligence, výdrž, super. Tady máme výdrž 10. Výdrž 10, já to možná vemu, i když je tam ještě aj síla, ale tak to nevadí. Tak dobrý. Jdeme abavuváka roztočit, šmejďáka, blbýho. Zase dřevo. Já se z toho normálně poseru už. Ale není. A level 9. Čekat. Jo. Tak já to teďko pauznu. Ozvu se vám, až budou hotový oba 2 questy. To zatím čau. Tak já jsem teda zpět. Už jsem tady dal dělat další 2 questy. A ještě si teda tady asi otevřu můj účet teda, co mezi tím budu zase čekat, takže já to asi zase stopnu a s vámi, až to bude, pak dáme arénu, ještě na něco se koukneme. Tak zatím čus. Tak jo, jsou dokončený lidičky a my teda se podíváme do arénky teďkon. Ne, hlídku ne. Arénu. Možná vám dám do popisku videa tady mýho kámoše kanál Koksa.cz.
ale dávejte mu radši dislikey než lajky, protože on je velký kokos. Tak, tady to jsme vyhráli, fight, ten byl trapnej. Jo. Co to zase štěká, ale pes nějaký venku. Jaký kokos. Nechci založit cech, já chci dát quest tady. Quest. Ha. Tak počkat, tak teďkon tady dáme fight proti Istvan Kovács, nějaký Degeš. Tak se podívám. Bum, ne, dej mu. Co? Ne, my jsme prohráli. Prohra goldy, ne, prohrál jsem 5 goldů. To ne. To je špatný do prčic. No tak tady dáme questa zase, no, pecka, tak za 500 zkušenosti. Tak. Tady taky dáme questa. Šup. Tak, tady ten. Sbírka známek. 3 minuty a 4 minuty. Tady se mi to quest dělá. Tady z té postavy teda taky budu asi natáčet. Teď jsem z ní teda hodně dlouho nehrál. Nevím proč, ale prostě jsem dlouho nehrál. Čekat. Jenom se tady podívám. Tady jsem v cechu s kámošem. Týpek, no, je trapnej, vidíte. To je trapáček, no, haha. O, má docela dobrý kritik na holce, ale já mám lepší look. Mám epický look. Dračí oheň jsem dostal, haha. Tak jo, tady máme teda... Jsou 2 stejný ty. No tak já to stopnu a až to. Tak dám ještě jeden quest a pak budeme ještě do arény a pak už asi bude konec možná, já nevím. Já budu dělat ty normální let's play z Shakea, asi tak 15 minutový a ty z toho Olafa takový 20 minutový. Protože v tom Olafovi se dá dělat víc věcí najednou. Což je super. Takže já to stopnu a uvidíme se zase za chvilku. Tak čau. Tak jo lidičky, jsem zpátky a jdeme teda do té arény znova. Nekašli tady tak nahlas. Takže tady týpek třeba. Trapáček, koukejte na to. Je mrtvý. Tak dáme zase tady arénku. Tak. Jinak, to jsme dali jen tak. Jak dneska tady to video bude asi jenom jedno, protože včera jsem vydal 3 videa po sobě. Takže to bylo docela jako na co se koukat hodně. Tak tady zase nějaký quest tady uvidíme, tak tady. Tak jak dlouho natáčíme? 9 minut. OK. Tak já už to tady asi zapíchnu a rozloučím se s váma, takže pokud se vám tento díl z Shakea líbil, určitě budu rád za like a odběr a určitě napište nějaký komentář a já se s vámi loučím, tak zatím čau.